Vítek Jedlička, předseda Královéhradecké svobodný. Takovou tradiční otázku, možná naše kandidáty, co vám nejvíc vadí na Evropské unii? Ono se to dá říct docela krátce. Evropská unie tam, kde jde o možnosti vynucovat si určité chování od občanů, má mnoho rysů státu. Tam, kde jde o zpětné vazby, občanskou kontrolu, vliv člověka na rozhodování o veřejných statcích, tam tyto vlastnosti nemá. A toto je vážná disproporce, které se říká demokratický deficit. Evropská unie nemá občanský mandát k rozhodnutím, kterým nutí občany nějakým způsobem žít. Mám takovýho šéfa, někteří z vás ho znají, a on mi občas krade myšlenky, ale já si tak můžu těžko stěžovat, protože já jsem za to placen, abych mu občas nějaký taky řekl. A pak je všude vydává svoje. Tak já vám řeknu, jakou myšlenku vydává za svojí, ale člověk musí někdy trpět a říct si, no tak jako v pohádce o sedmi krkavcích, no tak dobře, no. Tak hlavně to slouží věci. Ale tuhle větu jsem mu řekl před mnoha lety a on ji několikrát zopakoval a myslím, že ji má v různých knihách. Před mnoha lety jsem mu říkal, jsou věci, pro které je stát příliš malý. Myslím, že tady, jak sedíme, my jsme je uměli vyjmenovat. Jsou to věci, které nabývají povahy veřejných statků a které výrazně přesahují jak svým vlivem, tak svojí potřebou kapacity ke svému řešení přesahují dimenze jednoho státu. Je takových věcí dost. Jsou věci, pro které je stát naopak příliš velký. Těmi věcmi žijeme běžně v každém svém běžném denním životě. Na úrovni obcí, neformálních společenství i rodin. A existuje jedna věc, pro kterou je stát přesně akorát velký dost a přiměřený. A ta věc se nazývá demokracie. Já jsem zaslechl, že toto, ta otázka, kterou Vítek Jedlička položil, patří mezi nejtěžší otázky při přijímacím pohovoru, když se někdo uchází o členství v pražském sdružení. Tak předpokládám, že pan Jakl by prošel asi, kdyby náhodou se někdy udělal.